Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u 18. dílu z naší série Hunter's Story. A pokud jste viděli minulý díl, tak si určitě pamatujete, že jsme udělali level 22 a skončili jsme přesně tady. A jak jsem už hodněkrát říkal, všechno bude s expení na kameře, takže o nic vůbec nepřijdete. A teda minule si pamatuju, že jsem tady měl chybu, ještě to jedno dřevo, tak já to dodělám. Jejde, nějak mi to laguje. No dobrý, teď by to mělo padnout, jasný. Tak. Měl teda chvilku, už jsem dlouho nenatáčel, tak se na to těším. Doufám, že to bude dobrý, a já si to teda ještě slumím ve sluchátkách, protože mi to zase hrve. Já se totiž vždycky dám na hrozně velkou hlasitost. A pak mě to hrozně řve. A teď nevím, co mám brát, třeba tohle, teď to jedno. Tak a teď mi dá nějaký něco, co si... Jo, to mám vzít tady z těch Nature Oil, tak jdu na to. Já už nevím, jak se to hrálo. Čekaj, takže tady na jedničce mám, jasně, na jedničce. Že to musím trošku oživit. A takhle si děláš, takže na trojce, jasný. Tady je steady, jasný. Dobrý. Někdy nějaký bugli, že z nich nic nepadá. Už nějaký divný věc. A dobře to dávám jako. A dobrý, už z nich padá, tak to asi bug není. A hele, penízky, ty si vemu. Jsi agresivní, jen tak to ti napadnu. Šup. Jinak teda jsem se koukal na Petopiu. Určitě bych si mohl ochočit nějaký lepšího peta. Ale to nechám asi až na později, protože ty hezčí jsou až na vyšších levelech. Hodně se mi jich tam líbilo ve Winter Spring. Takový pěkný prostě vetíci. Takže si určitě nějakýho nejbližší době hodlám ochočit. Ale asi až tak nejbližší doba to nebude, protože chci až na vyšším... Je, stopky jsem zapomněl. Chci až na vyšším levelu. Jak jsem říkal, no, protože jsou hezčí jen až to, co já to tady dávají za damage. Co to je za gildu? Já už nejsem v té stávající, tak OK. Rád se k vám přidám. To teda rychle zrušili tu gildu, nebo možná mě vykopli, ale nevidím důvod, když jsem tady byl neaktivní možná tak pár dní. Dva, tři. Co je toto za gildu? 170. No to vypadá, že to bude nějaká pohodová gilda, která rychle vy XP. Sice nemám rád takový ty invity, jakože mám prostě někdy bez... Někdo napíše, aniž by... Teda, někdo vás invitne, aniž by prostě cokoliv napsal, ale... Tak to je jedno. Gilda se hodí. Jinak, jestli si říkáte, proč jsi neudělal tam ten quest, šel si tady v nějaké divné vesnice, tak je to z jedno naprosto jednoduchého důvodu, protože dostanu quest zabíjet tamty, co jsou kolem nich, a nevím, proč bych měl zabíjet, když jsou agresivní tamty a zároveň ty, když s obou můžu mít vlastně questy. Teda teď nevím, jestli jste mě úplně pochopili. Zdar. Nebyše zdar. Tenhle. Kde se to prostě kupuje tady někde? Kde se to kupuje? To se kupuje v... Jak se to jmenuje? Tý oblast Southern nebo Northern Barren? Já teď si nejsem vůbec jistý. Northern. Počkej, to sever, že jo, nahoře. Tady, jo, tady je to The Morshan Ramparts. More.
teď se omlouvám, že teda jako tady tomu borcovi odepisuju. Ale ty se mi na něco ptal, tak ho přece nenechám, jak někdo. Co to je, nějaký bugnutý, ne, tohleto. Jo, dobrý. Tak ho nechám, jak někdo prostě... Hele, a najdel skou masku. Taky bych to mohl někdy doříct. Nenechám ho... Prostě, aby se mě zeptal, já ho budu ignorovat, jakož to někdo dělá. A možná vás aj chápu, že se s těmi lidmi nechcete prostě bavit, a tak když se na něco slušně zeptá, tak na nevidím důvod, proč bych mu jako neměl odpovědět, když jako... Sice ve videu bych nemusel, ale to je jedno. Myslím, že jako v pohodě. Jako když se mě prostě slušně zeptá, tak mu prostě odpovím. No a já teda tady mám... Už mám zabíjet tyhle cty, ty ještě ne, že? Počkej. Hej, oni po mně jako jdou. Hej, už jste teda jako kamarádi. Ne, ještě zabíjet nemám, ale já chci pryč. Prosím, prosím, pryč, pryč, prosím, prosím. To si děláš? Padej od nich pryč. Pete, pojď za mnou. Padej, sakra. Pete, pojď sem. Ne, žušmarja. No. Sláva, kde mám heal? Tady. A mám kombat, já se na to můžu... Ne, ne. V klidu, v klidu, v klidu. A tady si jdu na tady ty... Night Elf, jak jsem vám říkal, vidíte? Teď mám zabít 5 těchhle těch. Pak 15. Teda počkat, kde to je tady. 9 tady těch a 15 těch Night Elfů. Tady těch vidíte, co jsou schovaný a jsou úplně hrozně moc nenápadný. A pár z nich i vůlklty. To bych pak mohl někdy prodat, abych si taky viděl nějaký prachy. Se bude hodit. A tak jsem přemýšlel, že jak asi si udělám třeba na mounta, až budu mít 60, teda 60, to kecám, lítacího prostě. Tak jsem přemýšlel jako jak se na něj vydělám, protože to, taky, to už není úplně tak levná zvláštost jako ten pomalej. Ale tak budu asi muset v největší pravděpodobnosti si sehnat nějakou sbírací profesi. A to by mohl být mining a skinning a tím bych vlastně vydělával prachy, že bych to na aukci prodával. Ale nevím, jako jestli bych to měl dělat třeba offscreen, protože to fakt nebude nic extra, než to vyskilluju, protože to teď momentálně žádný prvky nemám, že? Výborně, level 23. Další úspěchu. No a tak jako jsem přemýšlel, že jestli to dělat offscreen, nebo jako na kameru. Protože je to fakt... Jako není to nic, jo. Co by někoho mohlo hrozně moc bavit. A tak to asi budu dělat offscreen, pokud vůbec. Takže to se ještě musím jako taky rozhodnout. A teda jo, 23, jo, to už jsem říkal, ne, že jsme dobrý. A ho tady pěkně zabijem. Co kdybych to trošku, to expení trošku oživil a zažil si nějak to BGčko třeba. Ježi, počkej, jo, dobrý, dobrý. No, počkej, to se nemůžu pohybovat. Jo, dobrý, můj. Lupinemantl. Takže tak, no, asi ty prvky neplánuju, ale... Fakt by mě zajímalo, jak se na to lítáka budu vydělávat, no. Protože já nejsem úplně miliardář. Abych měl na to... si posílat na každou postavu na lítáka. A tak uvidíme, ještě do toho, ještě chvilka to bude. Třeba bych si mohl vydělat s těma ostatníma postavama, to je taky docela zajímavý nápad, že? A hele, bliká na nás tady, to je co je to kouše, co je to kouslo, jak vyňá. A talent, ježiš, já už si zase nepamatuju, co jsem si plánoval dát. Ice trap, trap, no dobrý.
To je jedno, já to zatím dávat nebudu, já si to pak pročtu někdy. Možná, třeba. Kdo to je? Je to nějaký borec. Trojku, čtyřku a je bude obvěstat za chvilku po něm. Označ si ho pětka, trojka. Počkej, teď ho dodělám takhle. A vidíte, ani jsem peta nepotřeboval. Jinak já jsem teda říkal, tak jsem si talenty úplně rozmyslel. A bude to všechno jinak, než jsem říkal. Až udělám nějakou, dejím co 60 nebo tak možná něco. Pokud si toho vůbec někdy dožiju. Já ti dám inventory is full. Co to je? Počkejte, já musím něco vyhodit. Třeba tohle, to je k ničemu. Až dodělám 60 nebo tak něco, prostě nějaký level kolem tohohle. Tak mám plán, že bych si, jakože samozřejmě na 30 si dám jako druhý MM. Marksmanshipa, asi. A až udělám tu 60, tak si jakože zruším tady ty primární, survival, a dám si do Beasta, protože mně se líbí hrozně Beastmastery, ten poslední talent, který je úplně super. A survival bych vůbec nehrál, protože na těle bych si myslím, že je dobrý, dost, ale pak si myslím, že tady na vyšších levelech je mnohem lepší Marksmanship, že je to jako mnohem lepší damage, bych řekl. Nevím, no, jestli na to máte třeba jiný názor a říkáte si, že bych prostě si měl dát ten survival lepší, já si to jako nemyslím. Takže myslím si, že je to moje rozhodnutí. A asi to tak udělám, ale ještě uvidím, protože do té doby je dost času na to, abych si to ještě promyslel. A jinak tady ten talent teda, co to je, já se to pročtu hned, ať to nemusím pak dělat, protože mi to štve, jak to tady pořád bliká a svítí. A jistě teda jasný, že prostě bude o 10%, tady to bude periodic damage, bude víc hadů. Preventing, to netuším. Mně to přijde všechno jako tak nějak na nic. Nebo tak jako trochu dobrý, ale všechno tak stejně trochu dobrý. Dám si třeba tohle. To vypadá tak nějak trošku v pohodě docela. Tak jste se tady najednou začali jako resovat. Tím vidím, že jste teda najevo. Takže bych mohl konečně začít taky hrát a nekoukat se na talenty třeba. Ejda. To jsem chtěl. Taky by to z vás mohlo někdy padnout, ne? Co myslíte? Mám, že taky někdy dodělám level. A než udělám 85. Kore, aby bylo všechno na kameře, že jo, to nemůžu jako si taky začít hrát, když chci. Musím se taky na to vyhradit čas, kdy mám náladu prostě. To spustit, ty videa. A bude to strašně dlouho trvat, si myslím. Odhaduju tak na 200 dílů možná. Proto jsem i před všechny videa napsal nulu, protože myslím, že přes stovku to bude. No, dobrý. Tady se vzpomněj, kdo střílí. Tak jako nevím, no, asi jsem si vybral dlouhou cestu. Ale uvidíme, jak se nám to bude dařit. A uvidíme, jak fanoušci budou reagovat. Jestli mě to vůbec do té doby bude bavit, to je hlavní taky. To mě vůbec nenapadlo, že jo, protože je hodně lidí, kteří si pak řeknou, že vždyť mě to vlastně vůbec nebaví hrát. Vůbec se mi to hrát, no já vím, dobrý inventář plný. Vůbec se mi to hrát ani nechce, jako. Že ještě jeden. A druhý dál myslím si, že ani nemusím mít. Nebo jo. Se na to mrknu. Asi ne. Tak druhý dál ani nemusím brát. A tady ten keeper nahoře mě tak jako láká docela. A už pomítají, že je druid, nebo co to je?
ten se o ní hezky postará. No, ale spíš já se o ní hezky postarám teda. Počkej jako... No tak, jízdí si taky rychle jak. Pojďte trošku se mírně. Tě fakt budu muset vyměnit taky jo. Což je nějaký jak moc rychlej, ne? Si mi zdá. Vůlklo ty budu brát, protože se určitě budu hodit. Routing slam tady to potřebu. Ty krása. To jsem dobře dal. Co to ještě nějaký? Tak. Tohle bych si taky mohl nabindovat, protože pořád na to klikat jak idiot, taky není úplně nejlepší prostě. A co tady najednou dva objevili? No dobrý. Tak, to byl teda souboj, jak noha. Před kolik už mám? 4, takže ještě jeden... Jo, ještě jeden potřebu a on prostě padnout nemůže. Typicky. Všichni moc dobře známe. Tady ty ani zabít nemusím, já vím, ale já se ho zabiju. Tak 10? Ještě 5? Maria. Nějaký hardcore, ne? Quest. Patří do těch složitějších, jako, že jo. K ničemu nechcu. Ale prosím tě, aha, jasně tady proč se tu nepadne nic, aby jako teda se nebyli uraženi. Taky dobrý, no. No jasně, tak ho dodělej, že ho ten středeš vůbec nemusel třeba taky používat, že jo. Jsem tím chtěl jako taky něco naznačit, že jo. Jasně. Jasně. A co tady, taky mi jako, no jasně, jasně. Když jsi kritikal, že mu ubereš půlku života, no. No, tak je to super, že? Severalky, prf. To je jen taková tady řežba, prostě to je o ničem takový jakýsi. Kdy budou trošku ty mobky jako silnější, no? Nebo se mi to jen zdá, nebo možná těma hirlumama, co já vím. A taky mi ten borec mohl poděkovat, že jsem mu poradil, kde to je. Příště si na ní. Víte co. Jasný, mám 100 fokus a budu používat steady, že jo? Jasně, proč ne? Proč ne? Tak, ještě jednoho teda tohohle. Už mě to teda nebaví, protože pořád zabijím. Hele, a 5 a 2, že bych si uhočil tady nějakýho tohohle vlka, i když ne, ještě na to. Dobrý. No konečně, to je dost, že to padlo. Wow, gratuluju. Jasný. A ještě keepera, myslím jednoho mám. No dobrý, tak ho dáme. Super. O, nějaká úplně mega dobrá čestka. A mu rovnou zabijem ty po cestě, aby nám tady... Aby nás jako tady moc neobtěžovali. No teď co to jako, no. Myslím si, že jsi tak schovaný, že nikdo nevidí. Dobře, Pet tě možná nevidí, ale já nejsem Pet. Mám trochu oči taky, víš co. Ježiš. Což, ukážete být otravný teda, když chcete. Musím uznat. Tak. Dobrý, toho dodělá samo. Dobrý, dodělal to samo. Super, to jsem teda velmi šťastný. A můžeme... Kolik máme minut? 16? Plus minus. Takže bych ještě udělal tady něco. Že bych ještě šel sem. A sem. Když já nevím, jestli bych to stihl. Sakra, to je dilema. Takže by ten díl byl kratší, no něco málo půjde 20 minut. Jo, já nevím. No, tak asi jo, no. Mě neobtěžuj. Neobtěžuj. A ty už vůbec ne. Čer, kde je ta vesnice? No, tak já to teď ukončím.
aspoň ty díly budou kratší a jsou líp koukatelnější a když má díl 40 minut, tak jsem, tak nevím, jestli jako vás to třeba baví dokoukat úplně do konce, protože myslím si, že v dnešní době zrovna nemá člověk miliardy času. Takže si myslím, že ty díly budou lepší pro vás kratší. A já tady teda dodělám ty questy. Tady mám ještě jeden. Tady ten takový nekonečný. Já už vím, co jsem udělal za velkou blbost. Já jsem se měl odezvat ještě tady. Ach jo, ježišmarja, na co to myslím zas. A půjdu tady k Inkeeperovi, abych se pěkně jako to, jak se tomu říká, restet. Prostě zdvojnásobil XP. Narestoval? Orestoval. Co ta kamera je nějaká, jakási. Vysoko se mi zdá. Tak budeme pěkně blízko Inkeepera, aby až příště přijdeme se měli aspoň trošičku narestováno, protože možná budu natáčet asi i zítra, tak uvidíme. Takže doufám, že se vám videjko líbilo. Opět jsme pokročili o jeden level. Snad to do XPíme někdy. Vím, že je to fakt nadlouho. Když mám teď ještě na plánu jednu sérii. Teda ne na plánu, už vlastně aj natáčím. Nevím, jestli o ní víte nebo ne. Nevím, co kdy dám na YouTube, ale už mám natočenou. A takže takhle, doufám, že se vám teda videjko líbilo a v příštím díle určitě se můžete těšit na level 24 a na 24 bych mohl zajít, hele, Call to Arms, ale to už teď ne. A na 24 bych asi mohl už zajít to BGčko teda, abych taky někoho si nafarnil pár honorů a aby to trošku taky ty díly byly o něčem jiným, aby nebyly pořád jen stejný. A pak na 25 se už půjdu asi expy do úplně jiný lokace. Taky se s vámi loučím a čau.